ze Běločeské Třebové. 27. srpna se v budově Svitavské radnice konala oficiální tisková konference. Místostarosta Pavel Čížek informoval o dokončení parkoviště u kojeneckého ústavu za 3 miliony 300 tisíc korun z městského rozpočtu. Čerstvou aktualitou je zjednosměrnění silnice v Lačnově ve směru do Svitav. Omezení platí pro vozidla nad 3,5 tuny a mělo by začít platit už v pondělí 31. srpna. Uvidíme, jak to bude vypadat. Tady chceme a dáváme informace dopředu především řidičům té transitní dopravy, protože ty budou zřejmě nemile překvapení a pokud nebudou respektovat to dopravní značení, tak máme dohodu s policií České republiky, že tam bude razantně hned postupovat. Městský historik Radek Fikejs na konferenci prezentoval další dobrou zprávu o svitavském betlému. Betlém se na konci června dostal na seznam kulturních památek a svým způsobem by mohl časem konkurovat slavnému třebechovickému betlému. Nejdříve však bude nutné ho komplexně zrestaurovat a rozpohybovat. Aktuálně se pracuje na restaurování malovaných pozadí. My máme zpracovaný záměr na restaurování té celé památky. Samozřejmě nechtěli bychom ho nechat pouze v depozitech, chtěli bychom ho vystavit tak, jak už je vystavená aspoň ta polovina toho betlému, ale chtěli bychom docílit i jeho rozpohybování. Nicméně je to běh na dlouhou tráť, kde horizont finančních nákladů se pohybuje 5 milionů korun bez historického mobiliáře. Radek Fikejs přítomné také pozval na zajímavou akci předvečer pouti ke svatému Jilii, tedy v sobotu 5. června. Za účasti vojáků v dobových uniformách bude veřejnosti představen pomník věnovaný obětem prusko-rakouské války na Svitavském hřbitově. Průvod vyjde v 18.30 od základní školy Felberova a čestná salva zazní v 19 hodin v nově opravené části hřbitova. Ještě před prázdninami dokončilo gymnázium Svitavy 2 evropské projekty za více než 15 milionů korun a během prázdnin se z peněz Pardubického kraje rekonstruovala zadní příjezdová cesta ke škole. Za několik dní se na gymnáziu sejdou studenti z celého okresu, aby složili maturitní zkoušku v podzimním termínu a připravuje se zahájení dalšího ročníku jazykové školy a univerzity třetího věku. Zastaralé a nepříliš udržované autobusové nádraží v centru města by se v nejbližší době mělo změnit k lepšímu. Během léta se tam čistila dlažba a přibyla elektronická informační tabule. Následovat má obnova interiéru budovy, oprava ústředního topení před zimním obdobím a nádražní budova bude přístupná 6 dní v týdnu. Došlo k tomu, že zde byla osazena Wi-Fina, tak aby mohli všichni si zkrátit volný čas. V nejbližších dnech budou osazeny, umístěny tam nové sedačky, protože tyhle ty z 80. let už skutečně mají vše za sebou, takže bude tam nové sezení, nové odpadkové koše, dojde k vymalování interiéru. V průběhu podzima budou nainstalovány opět radiátory, tak aby v zimě v té hale se topilo. Došlo k zlepšení komfortu služeb přepravní kanceláře, je tam umístěný zvonek pro invalidní občany, aby mohli, nemuseli šlapat do těch schodů do prvního patra a mohli si případné informace zavolat. A dále jsme v prostorách autobusového nádraží domluveni, že budou osazeny obrovské informační cedule s odjezdy nejenom autobusů Česádosti na Torlici, ale všech dopravců, a to jak venku, tak uvnitř v té budově. Už v sobotu 29. srpna se v hale na Střelnici utkají starší žákyně ve volejbalu. Proběhne zde memoriál manželů Výmětalových za účasti 16 družstev, mimo jiné z Prahy, Bílovce, Tábora, Přerova a samozřejmě i ze Svitav. Start turnaje je v 9 hodin ráno. Tady ta kategorie starších žáků poměří své síly a jak si se ukáže asi, jaká kvalita těch soutěží bude.